odvetě trápili a porazili silný Sporting, dramatickou řežbu rozseklo až závěrečné prodloužení, trenér Viktorie Plzeň byl i přes vyřazení na svůj tým pyšný. Západočechy vyprovázel z trávníku potlesk, výhra 2-1 znamenala více než důstojnou rozlučku za aktuální pohárovou sezónou. Odehráli jsme to velice dobře, prohlásil západočeský kouč. Jak hodnotíte plzeňské účinkování v evropské lize? Musím to hodnotit velice kladně a úspěšně. Vyhráli jsme skupinu, dostali se mezi 16 nejlepších mužstev a do poslední minuty hráli o postup mezi poslední osmičku. Myslím, že jsme to odehráli velice dobře, převažuje ve vás zklamání z vyřazení, nebo radost z výkonu a porážky Sportingu, převažuje u mě především hrdost k hráčům, odvedli jsme úžasný výkon. Doufám, že se nám to bude dařit v jarní části domácí soutěže častěji, kam ve vaší kariéře řadíte tenhle pohárový zápas, pokud plzeňské zápasy historicky sledujete, celkově v evropských pohárech hrajeme velice dobře. Pro nás to byl zápas, který ukázal sílu našeho mužstva, doufám, že tohle budeme moct v evropských pohárech ukazovat i nadále, v čem spočívá plzeňské kouzlo v Evropě. Osobně si myslím, že pokud si vyberete dobré hráče z Česka a ze Slovenska, dá se z nich udělat hodně silný tým. Máme hodně zajímavé hráče i charakterově, to je také důležité. Jsem spokojený s tím, co jsme předvedli a hlavně s tím, že i s českými a slovenskými hráči se dá hrát velice slušný fotbal, co říkáte na výkon dvougólového Marka Bakoše. Marek Bakoš nám pomohl postoupit ze skupiny, proti Larnace v play-off dal 2 postupové góly. Je to obrovsky zkušený hráč, takový zaslouží obrovskou úctu za to, jak se chovají, jak trénují a jak jsou připraveni nastoupit v situaci, která byla dneska. Podal 200% výkon, jsem maximálně spokojený, klobouk dolů, Bakoš, jsme zklamaní. Cítili jsme, že jsme mohli postoupit video i Sport TV, jak se vám líbil Milan Havel, který rovněž odehrál vynikající zápas. Pokud budu brát jednotlivce a říkat, kdo podal mimořádný výkon, skončili bychom nejspíš na čísle 11. Havel odehrál možná jedno z nejlepších utkání, co je v Plzni, ale opakuji, mimořádných výkonů na naší straně byla spousta, berete tohle utkání jako zlom jara, kde se Plzni dosud v lize nedařilo, tohle je tiskovka k evropské lize, budu se vyjadřovat k ní. Tam jsme hráli velice dobře, i dnešní výkon patřil k těm, na který se určitě nezapomene, zažil jste na lavičce někdy podobně emocionálně vypjatý zápas, který probíhal jako na houpačce, Sporting zahodil šance, na druhou stranu my jsme také mohli dát třetí gól, když jsme vedli 2-0, předtím jsme mohli skórovat i za stavu 1-0. Z naší strany šlo o dobrý ofenzivní fotbal a měli jsme dost šancí, Sporting měl také hodně příležitostí, ale my měli skvělého brankáře Hrušku, prožívám každý zápas stejně v emocích tak, jako vždy, Hruška, penalta, prostě mě trefil do ruky, měl jsem štěstí, video i Sport TV.